Jmenuji se Roman Horký a chtěl bych vás nejen za sebe, ale za kapelu Kamelot pozvat na Country Fest Bohunice, kam jezdím velice rád už mnoho let. Na Country Fest mám moc krásné vzpomínky, nejenom teda na svoje přátele, které tam potkávám, ale také na publikum, které je tam docela výjimečné v tom, že v jejich projevech cítím znalost a cítím a vím, že to není žádný tupý dav, jak na většině festivalů bývá. Že tenhle festival není až tak o vypitém alkoholu, ale spíš o tom prožitku z písniček, z muziky, kterou ti lidé poslouchají a která je takovou jako jejich modlitební knihou. Takže moc vám děkuji za to, že jste mě vyslechli a berte to skutečně jako pozvánku a ne jako agitku. Muži hledají zlatý prach a 100 000 mobilů. Vyzvání světo na poplach, na uších Emilů. Podivná doba